Co je vlastně dneska za den? Sobota. Sobota. A uměla by si vyjmenovat všechny dny v týdnu? Mhm. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí. Super, ty jsi mi řekla pondělí navíc, veď? No. Jako na druhý týden. To je perfektní, hele. A když to umíš takhle krásně vyjmenovat, tak já ti zkusím dát nějakou těžkou otázku, jo? Zkusila bys mi říct, který den je před úterým? Pondělí. Výborně. A který den je po čtvrtku? Pátek. Super. A který den je před nedělí? Sobota. No teda, úplně bezvadný. Super. Děkuju, Áňo. První časové pojmy, které si děti osvojují, je například ráno, večer, den nebo noc. Kolem 4 až 5 let dítě rozumí pojmům jako dříve, později, předtím, nyní a potom. Pozná na obrázcích, co bylo nejdříve, co později a co bylo naposled. A okolo 6. roku se začíná orientovat ve dnech v týdnu, v ročních obdobích a chápe pojmy včera, dnes, zítra a pak o něco později začíná chápat ještě pojmy předevčírem nebo pozítří. A jak se to vlastně děti učí? Jak si to osvojují? V podstatě tak, že s nimi o tom mluvíme, že to nazýváme správnými slovy, že se o tom s nimi bavíme, že jim to popisujeme. Určitě všichni rodiče známe větu, kterou ráno říkáme dětem. Vstávat, už je ráno, musíte se nasnídat a jdeme do školy nebo do školky. Nebo odpoledne zase říkáme dětem, odpoledne vás vyzvedne babička ze školky, budete spolu nakoupit a uvaříte spolu puding. Časovou posloupnost máme v tom, co děláme. Například vyndáme kostky, stavíme z nich hrad a zase kostky uklidíme. Nebo zasadíme semínko, to vyklíčí a pak květina vykvete. Časovou posloupnost zásadních časových událostí nelze měnit. Podobně se časová posloupnost odráží právě ve čtení i psaní. Ve slově je daný pevný sled, pevná posloupnost písmen. Slova ve větách mají také pevná místa a nelze je řadit náhodně. Pojďme si ukázat tady s Áňou, jak můžeme třeba s dětmi posilovat a trénovat dobré časové vnímání na úplně jednoduchých pracovních listech. Áňa tady před sebou má dvě jednoduché řady po třech obrázcích a vlastně co jejím úkolem musí říct nebo určit, který obrázek byl jako první, který byl jako druhý a který byl poslední. Tak Áňa, který byl jako první? Výborně. Tak Áňa tady měla za úkol ukázat, jak se vlastně chlapeček oblékne. Co tady Áňa? Co je první? První je, jak jsou, je tam krabice a hrneček s čajem. Uh-huh. Druhý je, jak do hrnečku nalíváme konvic. Horkou vodu a třetí, jak chlapeček pije. Skvělý, děkuju. A měli jste teďkon výbornou příležitost vidět, jak to vypadá, když u toho dítě mluví a když to jenom ukazuje. Určitě, pokud máte možnost, vždycky děti podněcujte a podporujte, aby vám popisovali to, co právě dělají. A jak už jsem zmínila, běžnou činností je například čtení i psaní. To znamená, že i ve čtení a psaní dítě potřebuje dodržovat přesně daný sled, přesně danou posloupnost drobných činností. Drobné činnosti si představme tak, že pokud dítě potřebuje napsat třeba slovo slon, musí nejdříve napsat s, potom l, potom o, potom n. Nemůže si libovolně zvolit sled svých jiných událostí, protože by to prostě nefungovalo. Jenom připomínám paralelu s tím, jak děti vnímají potom běžné činnosti a vlastně kde se učí vnímat čas a časovou posloupnost, tak jak nám tady Aneška krásně popsala, třeba když si chceme napít nebo uvařit čaj. A v podstatě ta samá paralela platí u čtení a psaní. A v podstatě to znamená, že pokud dítě má nějaké potíže s časovou posloupností nebo s vnímáním času, můžou se tyto potíže projevit právě při nácviku čtení, psaní a dokonce i v matematice. Tak a nyní si můžeme shrnout, co všechno by malý předškolák měl umět,
ještě předtím, než nastoupí do školy. Co se týče z oblasti časového vnímání, tak by předškoláčkové měli zvládnout třeba rozstřídit nebo zařadit činnosti, které patří, které děláme ráno, které děláme odpoledne nebo které děláme večer. Malý předškolák by měl zvládnout, jako zvládla Aneška, hezky vyjmenovat roční období a třeba i říct nebo určit zase, co děláme na jaře, co děláme na podzim nebo v zimě. Další věc, kterou by malý předškoláček měl znát nebo zvládnout, je třeba vyprávět krátkou pohádku od začátku až do konce. Měl by třeba umět říct nějaké říkadlo, kdy je zapotřebí dodržet nějaký rytmus a malé nebo drobné rýmy se tam provazují a navazují jednoduchým příběhem. Všude zde se nám objevuje sled událostí a časová posloupnost. A poslední věcí, kterou nám Aneška taky moc hezky předvedla, je, že by měl malý předškolák umět vyjmenovat dny v týdnu, ale nejenom je vyjmenovat, ale krásně se v nich orientovat, tak jak to ukázala malá Aneška.